krátké představení toho, jak fungují nové Facebook Canvas Ads. Uděláme si náhled, ten potom ve Facebookové mobilní aplikaci otevřeme. A je to tady. Viděli jsme video z Taste of Prague. Další možnosti jsou textový blok, karuzel s obrázky. Tyto ukazují místa X vyfocená uživateli. Pak tady máme button, může jich být i víc. Obrázky můžou být buď v režimu fit to screen, anebo si je můžeme takhle dát a zvětšit. Těch buttonů může být i víc. V našem případě první vede na seznam míst X mapu a druhý vede na část microsite věnující se novému BMW X1. Můžete tam mít samozřejmě i víc videí, ještě víc textu a tak dál, ale zase platí, že byste toho asi neměli mít tolik, aby to uživatele přestalo bavit. A takhle se podíváme na tu microsite a můžete si například objednat testovací jízdu nebo si přečíst něco víc. Takže takhle to ve zkratce funguje.